am Hugo. Ciao, I'm Hugo. And I decided that I will present you my songs in the form of short videos every week. A rozhodl jsem se, že vám budu prezentovat svoje písničky každý týden formou krátkých videí. So, it'll be fun. And keep up with my Facebook page and follow my YouTube channel. See you. A bude to sranda. Takže sledujte můj facebookový profil a můj YouTubeový kanál. Ciao.